Damy a pani, Jan Grał! Děkuji, dobrý večer, dáma a panové, děkuji uctivě. Dobrý večer. Děkuji uctivě, dámy a pánové. Já jsem se teď ještě v zákulisí díval, jak probíhá v Británii rozprava v parlamentu, protože dneska budou hlasovat o tom, jak vystoupí z Evropské unie, ale ono to bude až později. Nicméně to je důležitý i pro nás, ale myslím si, že pro nás, kromě toho, že Británie si rozhoduje sama o tom, jak a za jakých podmínek vystoupí, je důležitý právě to, že to je na základě referenda. To je v Česku, si myslím, ještě pořád nepatřičně oslavovaný jako nějaký zázračný recept na to, jak si lidi vládnou. Ani náhodou a na britském referendu o Brexitu to vidíte výborně. Kdyby bylo dneska s velkou pravděpodobností, by většina rozhodla, že v Evropské unii zůstanou. Na druhou stranu v kategorii 18 až 24, 70% občanů Británie volilo zůstat v Evropské unii, ale měli smůlu, protože 60% občanů nad 55+ volilo odejít. Stejně tak v Londýně většina volila zůstat, ale v Birminghamu většina volila odejít. Mohli byste si říkat, že Londýn by mohl mít větší právo, než Birmingham nemůže mít. Referendum je jaksi volba davu, protože to se staneme všichni součástí davu při referendu. A dav hlasuje podle emocí. Dneska prší, tak má tuhle náladu, zítra bude slunce, rozhodne jinak. První referendum, jedno z prvních v dějinách, je v Bibli, kdy Pilát říká o Ježíšovi, že je nevinnej. I když ho předtím nechal samozřejmě trošku promučit. Říká, je nevinnej, ale všichni zvou, ukřižuj ho. Ani tehdy to nebylo žádný vítězný rozhodnutí. Takže já si myslím, sledujte, jak referendum není žádná výhra.